byla zahájena krajská přehlídka amatérského divadla Festival divadelní Vsetín. V Rožnově se jednalo o budoucnosti dopravy. Přípravka Frenštátu byla druhá na turnaji ve Veřovicích. Hezký den, je tady pátek, vítejte u sledování posledních zpráv tohoto týdne. Ve čtvrtek byl v Lidovém domě zahájen festival divadelní Vsetín 2013. Krajská přehlídka amatérského divadla nabídne inscenace, které připravili soubory ze Zlínského kraje. Jednotlivá představení bude hodnotit odborná porota a ty nejlepší z nich pak doporučí na národní přehlídku. Další ročník krajské postupové přehlídky amatérského činoherního a hudebního divadla dospělých s názvem Divadelní Vsetín 2013 ve čtvrtek slavnostně zahájila starostka města Iveta Táborská. Jako první se divákům a odborné porotě představil domácí valašský orchestr lidových nástrojů s představením Osvoboděná slipka. My jsme v prvé řadě rádi, že jsme mohli zahajovat divadelní přehlídku. Je to pro nás velká čest a samozřejmě byli jsme zvyklí trošku na větší prostor, ale já myslím, že tady to bylo zase trošku něco jiného. Tříčlenná porota složená z profesionálních divadelníků bude i letos hodnotit všechny inscenace. Ty nejlepší z nich pak doporučí na národní přehlídku. V rámci amatérského divadla existuje třístupňový postupový systém, to znamená systém krajských postupových přehlídek, celostátních a ten vrchol je, doufám, že ještě příští rok a další roky bude v Jiráskově Hronově. Podle mě amatérské prehliadky mají oveľa väčší zmysel jako prehliadky profesionálů. Já jsem si odskúšal aj jednu, aj druhou stranu mince, teda robil jsem aj s amatérmi, aj s profíkmi, a vždy si poviem, že to, čo som si mohol dovoliť vyskúšať s amatérmi, to by mi profíci nikdy nezobrali. Po skončení predstavení probíhá hodnocení a rozbor inscenace poroty s účinkujícími a autory. Poprvé si to všichni vyskúšali po skončení predstavení Osvoboděná slipka. Z toho divadelního pohledu jsou tam asi 3 nebo 4 věci. Jednak je to samozřejmě to dozrání těch dětí v ty dospělí a pak jsou tam jako divadelní řešení ty pošty, jako putování toho dopisu a samozřejmě čtení a psaní jako těch milostných listů, to jsou jako samozřejmě velmi, velmi intenzivní záležitosti. Podrobný program festivalu Divadelní Vsetín 2013 se 7 soutěžními inscenacemi divadel z celého Zlínského kraje najdete na webu naší televize. Zmapovat současnou dopravní situaci v Rožnově pod Radhoštěm, vytýčit nejpalčivější problémy a navrhnout jejich řešení. Takový úkol si klade studie, kterou si nechalo město vypracovat. V druhé etapě takzvanému generelu dopravy bylo věnováno veřejné projednávání, na kterém se v zasedací místnosti městského úřadu sešly desítky zájemců. Průjezdnost, parkovací místa, chodníky, nic z toho není v Rožnově ideální. Vedení města proto už loni zadalo zpracování odborné studie na toto téma. Měla by přinést pohled na komplexní řešení dopravy v Rožnově, tak aby tam byla zohledněna bezpečnost, dostupnost, bezbariérovost. Všechny tyto atributy je nutné dát do jednoho materiálu, který by nám měl pomoci při plánování nových investičních akcí. Na středu 20. března svolala radnice veřejné slyšení, kde se k průběhu studie a hlavně k návrhům řešení mohli vyjádřit i obyvatelé města. Opravdu špatně je světelná křižovatka. Nejbolavějším místem je křižovatka u Janíka a vychází z toho, že už je vydáno územní rozhodnutí na rozšíření komunikace 1.35 a pokud bude tady tato úprava provedena, tak by to mělo velice pomoct dopravě ve městě. Zkapacitnění světelné křižovatky je prioritou i podle odborníků z firmy, která generel zpracovává. Řidiči podle nich čím dál častěji využívají alternativní objízdné trasy. Současně se ale musí řešit i další křižovatky. Je tam třeba úprava křižovatky Videčská, kde se navrhuje kruhový objezd. Řeší se proto, že by bylo zpřehlednění té křižovatky. Nedoporučuje tam zpracovatel generelu dopravy světelnou signalizaci z důvodu blízké vzdálenosti od křižovatky u Janíka. Analýza včetně navrhovaných řešení je k dispozici na webových stránkách města. Občané mohou své připomínky k řešení dopravy předkládat až do 2. dubna. Vsetínská základní škola Trávníky připravila 8. ročník soutěže pro tanečníky a taneční skupiny s názvem Tančírna. Soutěžící nacvičují choreografie a připravují kostýmy a také natáčí videa svého vystoupení, protože i letos je vyhlášena soutěž o nejlepší amatérské video.
Další ročník taneční soutěže s názvem Tančírna, kterou tradičně ve Vsetíně pořádá základní škola Trávníky, proběhne už za několik dnů. V pondělí 8.4. proběhne soutěž od 8 do 11 na základní škole Trávníky ve školní jídelně, to už všichni ví. Porota se bude skládat ze 4 členů, zatím prozrazovat nebudu. A v úterý proběhne gala program v Lidovém domě. Stejně jako loni i tento osmý ročník má podporu nejen u vedení školy, ale i Zlínského kraje a neobejde se bez pomoci ostatních. Tak samozřejmě takováto akce tohoto rozsahu je poměrně dosti náročná, především organizačně a zároveň finančně samozřejmě. Takže my jsme velice rádi, že už druhý rok za sebou na touto akci převzala záštitu radní Zlínského kraje paní Nersesian. No a samozřejmě Zlínský kraj přispívá nějakou finanční částkou. Internetová část soutěže Tančírna je připravena a pro velký zájem došlo k posunutí uzávěrky pro nahrávání tanečních klipů. Videa můžou soutěžíci nahrávat do 28. března, a to včetně toho 28. března. A vlastně jako hlasování začne 29. března ve 12 hodin. Od této doby mohou návštěvníci webu hodnotit a hlasovat. Pod videem bude možnost udělit 1 až 10 hvězdiček podle toho, jak se komu video líbí. A potom vlastně, které video dostane nejvíc bodů hvězdiček, tak vyhrává. Minulý rok bylo přihlášeno 19 choreografií a ta vítězná získala 10 788 bodů. Jak soutěž probíhala a kdo bude soutěžit letos, uvidíte na našem webu. Hudební pokojíčky pořady s tímto poetickým názvem začala v podkroví Rožnovské knihovny pořádat zdejší základní umělecká škola v loňském roce. Každý z tématických podvečerů je věnován jednomu hudebnímu nástroji. Na včerejším setkání se děti tímto netradičním způsobem měly možnost seznámit s klavírem. Už druhým rokem pořádá Rožnovská základní umělecká škola v knihovně cyklus hudebních pokojíčků. Na každém ze 4 setkání představují malí hudebníci svým vrstevníkům jeden hudební nástroj. Pro většinu z nich je to první zkušenost s veřejným vystoupením. Malé děti, které ještě na nic nehrají, tak mají tu možnost přijít, poslechnout si. Není to ten koncert, kde by museli sedět, soustředit se, můžou si tady pobíhat, hrát, ale hlavně v závěru si můžou ten hudební nástroj osahat, můžou si na něho zahrát. Zabrnkat. Třetí z letošní série hudebních podvečerů byla věnována klavíru. Zájem o hru na tento tradiční nástroj v poslední době stoupá. Výjimečný je v tom, že potom v pozdějších letech děti mohou doprovázet i jiné hudební nástroje, takže není to jenom takové, že člověk by si hrál sám, takže v tom bych viděla jeho přednosti a samozřejmě žáci se mohou věnovat i čtyřruční hře, tak to je taky takové zajímavé. Kromě těch nejmenších hráčů, kteří se na klavír učí jen několik měsíců, se představili i zkušenější žáci. Aneta Krištofová hraje čtvrtým rokem a skládá vlastní hudbu. Složila jsem celkově 10 skladeb. Většina jich je jenom jakože rychlých a dvě pomalé, které ty dvě pomalé mám vlastně k ním i text a je z nich složená písnička. Pro letošní rok má knihovna připravený ještě jeden hudební pokojíček. Ten se uskuteční ve čtvrtek 25. dubna a bude věnovaný akordeonu. Přípravka fotbalistů Frenštátu hrála turnaj ve Veřovicích. Skončila druhá, když jediné dvě porážky utrpěla od pozdějšího vítěze Vlčovic. Nejmladší fotbalisté Beskydu Frenštát startovali ve Veřovicích na tradičním halovém turnaji přípravek. Vedle nich a pořádajícího klubu tady ještě nastoupili týmy Vlčovic a Lichnova. Hrála se dvě kola, takže každý celek nastoupil v tělocvičně Veřovické základní školy šestkrát. V tomto duelu se po druhé utkal výběr Frenštátu v černých dresech a domácí Veřovice. První zápas skončil remízou 1-1 a také tato odveta byla zpočátku poměrně vyrovnaná. Hned v úvodu musel frenštátský gólman Jonáš Jančálek likvidovat šanci Veřovic. Na druhé straně zblokovala domácí obrana střelu Patrika Haldy. S přibývajícím časem získal Frenštát převahu a častěji ohrožoval branku soupeře. Martin Bartoň ještě nemířil přesně. V zápětí Radek Milata vybojoval míč, ale do sítě domácích jej nedostal. Pak se Halda snažil doklepnout do brány Veřovic přímý kop Adama Gerika, také marně.
Pohotový domácí golman si poradil znovu s další střelou Milaty. Příchod Lukáše Maruchniče ještě víc oživil hru Frenštátu. Po jeho rohu bylo před brankou Veřovic zrušno a chvíli poté korunovali tlak frenštátské přípravky vedoucím gólem. Ve skluzu zamířil přesně k tyči a otevřel skóre zápasu. Beskyt Frenštát nakonec porazil Veřovice 4-0. Stejně výhrou a remízou skončilo i jeho měření sil s Lichnovem. Naopak s nejlepším celkem turnaje Vlčovice mi dvakrát prohrál. Na turnaji tak skončil druhý. Domácí Veřovice byli třetí a poslední skončil Lichnov. Dnešní zpravodajství je u konce. Těšíme se na viděnou s vámi v pondělí.